Čau, vítám vás u nového videa a dneska si představíme, proč mám Hero Hero, co to je, co to pro vás znamená, co to znamená pro lidi, co budou v Hero Hero a tak dále. Takže úplně na začátek, Hero Hero je něco jako Patreon, akorát je to česká firma, takže máte placený obsah, za který si měsíčně platíte a máte tam nějaký extra content nebo nějaký speciální content a tak dále. Stejná funkce jako na Patreonu. S tím samozřejmě jenom rozdílem, jak už jsem říkal, je to česká firma, to znamená, pro mě bude jednodušší se s nima domluvit, když tam budu mít jakýkoliv problém a tak dále, tak pro mě nebude takový problém se s nima domluvit. No a zároveň podpořím českou firmu, to znamená, je za mě vždycky fajn, když lidi z Čech udělají něco zajímavého a rád podpořím kreativní lidi z Česka, který dělají prostě něco, co se samozřejmě je i v zahraničí, je to nějakým způsobem i vyvinutější v zahraničí, ale myslím si, že tady je to jako na dobré cestě a celkově, co jsem se bavil s těma plánama, který oni mají, tak se mi to mega líbí, dělají to vlastně lidi z GoTo, který prodávají lístky, takže stojí za tím dobrý lidi a radši podpořím českou firmu, než ty peníze posílat někam do zahraničí. Je to taková maličkost, ale myslím si, že je to určitě fajn. Druhá věc je, proč jsem si vůbec to Hero Hero založil, protože víte, že tady natáčím na YouTube nějakou tu dobu a nedělám vždycky úplně nejvíc family friendly content, u některého contentu přemýšlím a říkám si, ty vole, můžu tohle vůbec udělat na YouTube, nezablokuje mi to YouTube a to není to, že bych tam chtěl točit něco extra šíleného, ale dnešní podmínky YouTube jsou prostě pořád horší a horší. A taková je realita. To, co jste dřív mohli dělat na YouTube, dneska už dělat nemůžete. Neříkám, že to nejde vydat, ale ty videa se nebudou doporučovat, nebudou ani monetizovaný a prakticky to vůbec jako nedává smysl a některý dokonce ani nebudete moc vydat. Pak se dostanete do toho, že váš kanál ani nedoporučují a tak dále. A to byla věc, co se stala vlastně mně v konec listopadu, začátek prosince a prakticky úplně celý prosinec jsem snad nevydal ani jedno video, nebo možná jsem vydal jedno. A přitom já měl připravených snad 12 videí, které byly připravené a snad 8 z nich bylo sestříhaných, ale v prosinci nemohli vyjít, protože jsem měl celý kanál demonetizovaný a videa se nedoporučovaly. Řešil jsem to s YouTubem, ale prostě řešení s YouTubem znamená, jak kdybyste vyšli k soudu sami bez právníka a prakticky to nemáte vůbec šanci vyřešit. Jo? Všechno je zdlouhavý, nikdo vám neodepisuje, nikdo nereaguje. A já jsem se dostal do toho, že v prosinci, kdy je vlastně nejdůležitější měsíc pro creatory, tak já jsem nevydal vůbec nic. V lednu, už teďka, nebo jo, teďka vlastně v lednu už mě to naskočilo, že už mi ty videa zmonetizovali, dostal jsem nějakou odpověď a tak dále a tak dále. Říkám, hele dobrý, je to vyřešený, ale nechci prostě jednak tyhle problémy do budoucna a zároveň chci něco, kde budu mít prostě větší svobodu. YouTube je prostě teďka, je to tam tlačený, aby to byl content primárně pro děti a pokud chcem dělat něco, kde se u toho nějakým způsobem pobavíme, bude to možná trošku legární, možná trošku na nějaký hraně toho, že se na to nemůžou úplně podívat vždycky jako děti, nevím, a neděláme ani fakt nic hroznýho, jo. Takže z toho důvodu jsem se potom rozhodl udělat Hero Hero a říkám, hele, OK, a teďka konkrétně, co to pro vás vlastně znamená. Na Hero Hero budou delší videa. Jak víte, tak já dělám často 40, někdy 50 minut dlouhý videa a na Hero Hero chci cpát fakt dlouhý verze. Na YouTube budou chodit osekanější. Takže když to dám do nějaký zjednodušený varianty, abyste to pochopili, tak dejme tomu, když budeme dělat rande naslepo, tak na YouTube vyjde třeba 25 minut a na YouTube vyjde třeba hodina 10, hodina 15, hodina a půl, je to jedno, prostě tak, jak to bude dlouhý, tak dlouhý to vyjde. Nebudu tam už muset řešit to, jestli to má být delší, nemá to být delší a tak dále a všechny tyhle věci, které musím u algoritmu YouTube řešit. Tady na Hero Hero budu mít prostě lidi, kteří mě podpoří, kteří to baví a kteří se na to chtějí koukat. No a tam už nejsem žádnýma algoritmama ovlivňovaný. Což je první věc. Další věc, nebudu tam muset tolik cenzurovat věci. Prostě u některých věcí si říkám, tyve, tohle asi nemůžu natočit, protože prostě YouTube, po nový podmínky. Na Hero Hero můžu to tam hodit a můžou to být nějaký extra verze toho videa, který prostě na Hero Hero můžou jít, na YouTube nebudou moc jít, chápete. Takže tak, další důležitá věc, na všechny videa na Hero Hero jsou kompletně bez reklam, a to jak těch klikacích, který máte během videa, tak zároveň i těch předplacených. To znamená, že třeba teďka dělám reklamu na VPNku. Asi vyjde, asi až po tomhle videu, co já tohle video vydám, tak vyjde reklama na VPNku a je to prostě minuta a půl reklamy,
za mě super produkt, ale nechci to cpát lidem, kteří budou v tom Hero Hero, takže budou mít oseknutý jednak tuhle reklamu a zároveň samozřejmě nebudou ani žádný klikací reklamy přímo, když se budou koukat na to video. Takže to je další věc. Ty videa tam budou v předstihu, teďka to tam dávám v předstihu o nějakých pár dní s tím, že nahrajou tam po zveřejnění tohle videa, tam nahrajou víc videí, takže na Hero Hero uvidíte ty videa o 2 týdny dopředu, budou tam bez reklam a všech těchhle věcí a zároveň tam budou i bonusové části. Jak říkám, chci to na YouTube trošku osekat, to je jedna z věcí, další z věcí určitě chci dělat třeba party vlogy, ale já třeba jsem dělal party vlogy a YouTube je prostě, ne že demonetizuje úplně, některý, nebo takhle, co jsem udělal ten party vlog, tak on není úplně demonetizovaný, ale prostě se jenom nedoporučuje, protože jsou tam některé věci, kde řvem, kde prostě je něco sprostýho a tak dále a tak dále. Nemůžu tam dát třeba části, kde chlastáme, nemůžu tam dát nějaký jiný části, který bych tam chtěl dát a že mám raketu behind the scenes záběru a tuže ranec. To znamená, že například party vlogy už vůbec nebudou vycházet tady veřejně na YouTube, protože stejně mi to YouTube má to snad 50 tisíc views, jo. YouTube to prostě hází dolů, takže prostě ani se mi to nevyplatí tady dávat, takže například vlogy z party, co děláme, tak už budou chodit čistě jenom na Hero Hero. Chci potom dělat takový měsíční vlogy, anebo buď měsíční vlogy, anebo nepravidelný vlogy, který taky budou chodit jenom na Hero Hero. Dejme tomu, vemu si pár dní v měsíci, natočím si, když budu dělat něco zajímavého, hodím to na Hero Hero a to tam bude vycházet. Plus já vůbec nedělám asky, takže pravděpodobně nějaký, nebo ne pravděpodobně, ale určitě budu dělat asky na Hero Hero, to znamená, že byste mi tam napsali otázky normálně na Hero a já tam udělám ask. A minimálně 2 videa měsíčně budou chodit na Hero Hero Extra. To znamená věci, které nepůjdou veřejně vůbec, buď party vlog, nebo klasický vlog, nebo ask, nebo nějaký úplně jiný content. Mám tam třeba video, kde budím Venice 7 dní v týdnu, ale to video je prostě nevydatelný na YouTube, jo? To je prostě nevydatelný, protože se tam řve, ona se tam lekla, bla, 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 bla. Takže to video, když teďka už na to koukáte, tak je nahraný na Hero Hero. Takže to je další z věcí. Další věc, co budu dělat, tak teďka plánuju merch a svoji značku. Obě dvě věci, jsou to 2 rozdílné věci. Merch prostě bude vycházet, tam nebudou žádný limitované edice, budeme dělat nějaký hlášky z videí, chceme udělat bába, dědek, a uvidíme ještě něco, co nám vyskytnou, nebo co nám vyskočí, nějaký různý hlášky a nějaký srandy, tak to bude samozřejmě bez limitů pro všechny. A potom ale dělám teďka na značce, nechci vám ji ukazovat, protože ještě není hotová, ale už jsme hodně daleko, už fakt více jak rok řešíme mikiny s tričkama a máme hotový design, už mám i první ukázku, jenom se mi nelíbily materiály, takže vyměníme materiály a budeme dělat jakože značku, s tím, že ale bude vycházet jenom 77 kusů toho merče. Že první tu značku hodím na Hero Hero a budeme tam mít teďka trička a mikiny. V létě potom budou další věci, ale teďka budou trička a mikiny. Konec února, začátek března, snad neslibuju něco, co nemůžu splnit. Radši konec března. Ale co je ten point, tak já to hodím na Hero Hero o nějakej den, 2, 3 dopředu, ale point je, že bude jenom 77 kusů a fakt to bude limitka, protože na každém kusu bude napsáno, že třeba 6/77, takže budete vědět, že je to jenom 77 kusů a každý ten kus bude jedinečný. A pokud se to na Hero Hero vyprodá, tak už to veřejně ani nepůjde a vzhledem k tomu, že bude jenom 77 kusů, tak je relativně šance, že se to prodá tam. Takže chci udělat takhle výhody a ono postupně, tam budu věci přidávat, postupně budu komunikovat i s lidma, kteří tam budou a co budou chtít, chci to ještě měnit a tak dále, ale vidím v tomhle cestu, protože YouTube prostě zhazuje kreatory dolů a neříkám, že na YouTube končím a tak dále, určitě budu dál točit na YouTube, ale prostě to Hero Hero je pro mě, podle mě, cesta, abych nemusel být takovej, abych se nedostal do té situace, jakože v prosinci, že prostě mám natočený videa, mám ranec kontentu připravenýho, no a nemůžu nic vydat, protože YouTube se rozhod a nedaj mi ani vědět. A to je pro mě ten největší bullshit, takže myslím si, že tohle je cesta i do budoucna, kterou možná půjde víc creatorů, možná ne, a uvidíme. Každopádně, to je pro dnešní video všechno. A ještě poslední věc, co jsem chtěl říct, tak vlastně Hero Hero bude stát 7 euro měsíčně. Proč 7? Všichni víme. Sedmička všude, proto i 77
limitovaných kusů a tak dále. Takže prostě sedmičku chceme mít všude, sedmičky se nezbavíme. A to je všechno. Budu rád, hele, když mě určitě podpoříte. Vím moc dobře, že v nějaký pozici, ve které jsem, kde jsem jakoby já sám spokojený, tak jsem primárně díky vám, tak to prostě je. I když jsou to blbý keci, tak to tak prostě je, jsou to fakta. A já vám za to samozřejmě děkuju a budu vděčný každému, kdo na tom Patreonu bude. Já už jsem to hodil minulý týden do popisku, takže pár z vás tam je tam teďka 22 lidí nebo 21, 22 lidí, myslím, v tu dobu, kdy to nahrávám. Takže jak jsem říkal, budu rád za zpětnou vazbu, doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že i ten content, který mám pro vás připravený, že máme připravený fakt nový, zajímavý věci a budou teďka pravidelně vycházet 3 videa týdně. Já mám teďka předtočených 10 videí. 12 videí mám teďka předtočených a já doufám, že vás to bude bavit a že budete rádi, že to bude vycházet ty věci pravidelně a tak dále a tak dále a no, tak. Pro dnešní video všechno, díky všem, kdo to podpoříte a vidíme se brzo, zase příště, doufám, že na Hero Hero. Ahoj.